máte skupinu očovských bačů, tak je třeba také připomenout, že letectví je doslova hobby, které prochází napříč celou společností. Mezi piloty očovských bačů najdete stejně tak lékaře jako řidiče motorové lokomotivy, řemeslníky stejně jako inženýry, profesionální piloty stejně jako amatéry. Ta osmička letců patří opravdu k chloubě slovenského sportovního letectví a nás může jenom těšit, že létá na letadlech. Teď srovnají se. Vedoucí oné bezmotorové sekce, pilotem toho blaníku, který byl v čele, je Robert Makovíny. To je to změnění, ta změna formace, o ní jsem hovořil. Petře a další piloti. Luboslav Tomašovič, Josef Lalík a konečně doktor Vranislav Oltus. Tak, teď v té krásné klidné hudbě uslyšíte i zvuk kříž. To zasluhuje aplaus, přátelé. Přemet, krásné sladění letu, elegance. Rychlost, jsem o ní hovořil. Větraň Blaník má optimální rychlost kolem 80 km hodině, ale maximální rychlost kolem 250 km.